Minecraft a Minecraftovým fanouškům. Tady jsem já, Ertores, a ve středu našeho prvního dílu a budu točit hardcore. Sice jsem se natěžil dřevo a kámen, ale to vás nemusí zajímat. Tak ještě budu takhle hrát dál a řekl jsem si, že to můžu natočit. A tam nám hoří krásně les. Tak. Jenom potřebujeme trošku kamenů. No, trošku hodně. Pardon za to, že když to vytěžím, že jsem to, ale já mám takový Minecraft problém s ním, no. Takže, budem položit crafting. Já nevím, jestli mám bydlet pod zemí nebo venku. Tak, hop. Ne, vlastně. Takhle, no. Budeme zatím zabít další prasata. Pojď sem, ty svině. Dobře, tam ho. Tak. To jsou moji nepřítelé, potřebuji mít maso, já musím uvořit v ohni. Tak. Pak by se možná hrál single player, který mám už super rozehraný, ale teda moc mi nechce. Ale pořád normální single player. Na normal. Na hardko to je blbý. Pak se omlouvám za ty lagy, ale já jako to nemůžu, že bych se to pak spravil. A budu natáčet taky přes kamistu osmičku, jako můj kámoš, jménem Troxy. Tak. My se zatím naženeme. Je tam pejsek. No, já ho nechci zabíjet, já chci kosti nějaký, musím si počkat až do večera. Tak. Zatím jdeme, no. To dříví nám úplně stačí, no. Tak, kdyby něco. Já se zatím porozlídnu, po něčem trošku. Tak, tamhle jsou ty bažiny. Tam se to bude chystám, tamhle je jeskyně, což je super. Co se zatím podívat tam a pak se tam vrátí, pak se sem vrátím, no. Škoda, že tady nejde se domů. Ale to by pak bylo takový... No ale to je půjde. Takže... Když tak, si uděláme postel, protože tam jsou ovce. Možná bych mohl jít i tam, takže jako... Tam vidím nějaký dobrý ostrůvek, ten jsme určitě mohli hodit. Bambus! Čus bambus! Tak, čus lidi! Já jsem Ertores, ovečky, kdyby něco. Jestli chcete můj skype ovečky, neříkám vy, tam, tak. Stačí jenom říct ovečky. Bych s váma udělal nějaký rande. A je to vedle mě Inferno, která nemluví, takže můžeš pozdravit. Dobrý den. Tak, já zapomněl, kde, jo, tam to je. Tak, já chci do té jeskyně, dřív než bude tma. Tak, skin je úplně hroznej, jo, podle mě. Silně. Takže. Přemýšlím, že bych si dům postavil venku, ale nechce se mi teď moc. Tak. Tamhle. Super. Tamhle se klidně tím se jako schoří, ale tam je u toho voda, takže pohoda. Tak. To asi když tak vypeče máš potom. Teďka, hop. Crafting sebou vezmu a můžeme vyrazit tam dolů. Doufám, že tam určitě najdem nějaký železo. Možná, že bych si postavil loďku přes tohle, ale nechci. Tak. To skočím tohle z toho normálně. Já nejsem žádnej blbec. No. Já nejsem žádnej blbec, ale teďka jsem to právě pokazil, takže jako. Tak. To tady nepotřebuji, tak. Tak. Jak jsem to super položil, takhle, no hovno. Teď no, a my jsme nahoře. Tak. Hup.
Jo, mám insek. Yes, tak. Pak potřebuju krávy na brnko. Ale já se udělám asi železný. Půjdem do té jeskyně. Počkat, kde byla ta jeskyně? No tady, tady. Myslím, že to je ona. To je hodně prasátek, tak to užijeme. Tady potřebuji ještě vykopat to uhlí. To budou taky torčky hodně. Jako. Takže zatím jenom 8, to je pohyb. Takže. Tak. Ups, tady jsem zapomněl žádlo. Tady houba nějaká, tak si vezmu. Do prdele. Toho nesnáším. Jo, super. Ne, co zase mě. Ty vole, další. Jsme nějak spavnem, ne? Ty vole, ono to fakt bouchlo. Jop, železo. Nejde mi myš. Ne, já nechci umřít. Jo, já zapomněl vlastně, že to je hardcore. Do prdele. Jo. Protože mi... What the fuck? Tak, už máme dva. Konce. Jsme dobrý. Tak. Teď si to vezmem. To jsou tak jak kráva. Tak. Tam je zombík. To, tak jako to jsou logivé. Tak. Tady se nakonec dobíjí srdíčko, takže pohoda. Možná natočím je ultra hardcore, ale nevím, jak to bude názorně vypadat. Kvůli tréninkům a další. Tak. A chtěl jsem natočit speciál. Zaskáš, protože už bude 10. díl. Super, to bude úplně. Já se jakoby... Dobrý? Tak to je super. Tak. Nejdřív chci jít dolů. Ups. No. O to se mi to laguje. Tak teďka na chvilku odejdu. Doufám, že nikdo teda nebude buzerovat. Ne, tak. Já potřebuji nohu. Tam ještě a tady, když tak se to stopnem, no. Zatím tohle by bylo pro tento díl úplně všetko, co potřeboval jsem vám říct, tak. Tak. Musím rychle napojit. Mám hápečko, to se vás určitě nezajímá. Vlastně už jsem to v jednom videu říkal. Co mi to robí? Ty vole! Ne! Ty vole! Ty vole! Ty vole! Fuj! Já to fakt ten, já se musím vypít. Jsem měla lagy kvůli tomu, ale jo. Tak. Já mám zatím vytěžit ještě nějaký to železo, jsem tady viděl, že jo. Jo, tady přece. Jo, ale ono to je fakt nějaký logi. Tady to sice trošku prodává rychle, to je to v pohodě. Furt to těžím, tyjo. Takže. Pro tento díl to bude asi všecko, takže zatím čus.